Vítkovický trenér po zisku titulu Big Board superfinále, tak jaké jsou to pocity po tom, co jste nefalšovanými krály a holky královnami české extraligy? Je to příjemné, návrat na to nejvyšší výsluní je vždycky super. Pracovali jsme, dřeli jsme celý rok, šli jsme si za tím a jsme na to strašně moc rádi a nepřál bych vám teď vidět šatnu. Už v kabině teď byly oslovy poměrně bujaré, dá se odhadovat, jak to bude pokračovat? Budeme chtít jít v každém případě do Ostravy, aby nás nevyhodili z vlaku. Budeme se chovat slušně a v Ostravě nás čeká všechno, jedna velká party, jako jo. Vlastně v zápase jste vedli 5-1, ale Ostrava dokázala snížit na rozdíl jediné branky. Co to s vámi na střídačce udělalo? Holky, byl tam takový trošičku neklid, ale zase na druhou stranu pro diváky hodně zajímavé. Povolíš, přitáhneš, vyhraješ. Věděli jsme, že jsme celý zápas lepší, myslím, že jsme to ukazovali na hřišti. Přišla prostě taková nějaká krize, z které jsme se dokázali dostat a myslím, že zaslouženě jsme to o tom přetavili. Sedmý titul pro vítkovické ženy v historii, tak co to pro vás znamená jako pro klub, tento úspěch? Potvrzení na stolené cesty, že jdeme správným směrem a určitě jako víme, že ten titul nebyl poslední a chceme minimálně desítku a ne-li dál, jako jo. Myslím, že za poslední dekádu není lepší klub v republice, než jsme my.